konsolidovanou. Tak se bohužel musíme stísnit někde jinde a ono těch cimer tady volných teď moc není při tom bordelu, co se tam dole děje. Takže máte dost židlí, nebo chcete ještě? Tam je volná židle, tady bunda sedět nemusí. A ještě nějaký židle chcete? Všecko tohleto, všechny ty technologie, které tady máme, jsou šíleně navázané na úložiště. Bez toho prostě nejede vlak. Všechny operační systémy, tak jak byly postaveny, počínaje MS-DOSem, přes Windowsy, přes Linuxy, Unixy, všecko je to postavené na tom, že máme nějaké úložiště a na tom úložišti je minimálně operační systém, aby to mohlo běžet. Jo? Je úplně jedno, jak to úložiště je dělané. Když se podíváte do mobilu, kde já mám mobil, já nevím, tady. V mobilu máte nějakou paměť, máte tam nějakou kartu. V tom jsou uloženy operační systémy minimálně, které to rozhýbávají, to železo. Jo. A my ty úložiště nutně potřebujeme. Bohužel zatím nikdo nevytvořil, bohužel, operační systém, který by dokázal běžet bez úložiště. Ať už to úložiště jakýkoliv, prosím vás, nebavme se, jestli je virtuální, jestli je magnetický, jestli je pevný, jestli je to fleška, co to je, jo. O tom se zatím ještě nebavme. A tedy v podstatě celý IT je založeno na tom, že máme nějaké úložiště. Navíc k tomu nám přispívá šílený nárůst dat, jo, který rostou každou minutu o ani kolik terabajtu, to je jedno. Jo. To znamená, že my ty úložiště nutně potřebujeme. A pojďme se podívat teda na ten vývoj a na to, jak u těch úložišť zabezpečit jejich dostupnost. Totiž úložiště obecně jsou největší průser v informačních systémech. Ty jsou nejzranitelnější, ať už se týká dostupnosti, ať se to týká důvěrnosti, protože tam ty data leží. Oni tam leží a v podstatě se k ním, a leží tam téměř nechráněně a můžete se k ním dostat. Stejně tak otázka dostupnosti. Od prvopočátku IT se samozřejmě snažili všichni ty data někam uložit. Jo. Když se podíváte na rok 1900 a něco na automaty, volební automaty v Americe, tak ty pracovali na děrných štících. Není to prosím vás nic jiného než uložiště, ten děrný štítek. Kus papíru, na kterým jsou procvakané dírečky, nevzal jsem ho sebou. Kdo z vás jste viděl děrný štítek? Jo. Viděli jste děrný štítky, pak pokračovali děrný pásky, protože štítek je krátkej, páska je dlouhá. Jo. Prostě pořád to byly mechanické záležitosti. Už samozřejmě existovaly magnetické paměti v té době, ale ty byly realizované drátama. To byly magnetické, to byly vynuté paměti, měděné drátky. Jo. Hrozná legrace, to se vynulo, krása. A takže tohle to bylo. Pak se prosím vás začalo
protože už se vymyslel magnetický záznam, tak se začaly dělat magnetický záznamy. Jen tak pro zajímavost, jeden z prvních počítačů, který se jmenoval CompuCorp, tak používal takovéhle štítky. Magneticky hezky, že? Vešlo se tam celých asi, ježiš, kolik tam byla kapacita, já už to nepamatuju, site A, site B, ale byly to desítky kilobajtů, jo? Abyste měli představu. Na tomhle tom je uložený, to jsem prosím vás používal, když jsem studoval, to už je 40 let, tak na tomhle tom si uložený nějaký program na prokládání křivek nějakých elitických, jo, takže už tam asi není, ale byl tam, jo, na ten CompuCorp. Takže to byly začátky. Prosím vás, ty karty samozřejmě byly malinký, začaly se používat pásky magnetické. To z vás už viděl, to byly legraci. Taky jste viděli magnetickou pásku. Je úžasná na ovazování stromků, teda mimochodem. Jo. Takový pěkný pásky, půlpalcový. Což je taky hezká věc poměrně, ty pásečky. Na to už se toho vyšlo výrazně víc a ty se používali ještě donedávna. Problém je, že toto jsou, pak se budeme bavit za chviličku, že toto jsou sekvenční paměti. Jo. Trošičku je problém. No a pak samozřejmě začaly vznikat paměti diskety, diskového typu. Toto si někdo pamatuje ještě? 8-palcovou disketu si někdo pamatuje? To si nemůžete pamatovat, že děláte 8-palcové diskety. Na to se vešlo celých 128 kilobajtů. Obrovské úložiště. Takový stojany na to byly, tam se to strkalo, velká páka. No prostě, ale jinak vypadá jak disketa, jo? Kapánek větší. Nedělal jsem si to doma z papíru, skutečně to je originál, jo? Na tom jsou ještě nějaký programy, teda byly. Takže to bylo pokračování magnetických úložišť. Prosím vás, ono nic moc jiného, než to magnetické ukládání dat, v podstatě rozumného není, kde by se udržela nějaká informace delší doby. Jo? A šlo se dvěma směrama. Jeden směr byly média pro, řekl bych, lineární přístup, to znamená, to je ta páska. Začnu číst a čtu až do konce. To znamená, když tam něco mám na konci, tak je hrozný problém, než se k tomu dostanu. No a pak jsou samozřejmě média s přímým přístupem, což je něco, co se motá furt do kolečka a hlavička nad tím jezdí a ta hlavička si vždycky bere ten správnej válec a odpočítá si sektory. Má tam nějaký index, snímač, který řekne teď, a ona si počítá 21, 22, 23, teď začnu číst, blablabla, teď skončím čtení. Jo, není tam, nejsou tam žádný rýhy, čáry na těch diskách, nic. Se všem modem se rozdělaný disk jeden, ale tak je, třeba příště. Takže to jsou, prosím vás, ty možnosti, které máme v těch základech. Dneska už se pomaličku používají pro ukládání flashové paměti. Jo, což je elektronika, která má jednu velkou výhodu, ona se netočí, nemá mechanické části, protože nejzranitelnější na všech těch zařízeních byla mechanika. Ať už to byly pásky, ať to byly diskety, ať to byly disky. Vždycky byl největší problém v té mechanické odolnosti. Vemte si jenom, jak vypadá hlavička na disku. Kdo z vás viděl hlavičku disku? Jo, to je něco malinkýho titěrnýho, co je přilepenýho na nějaké pružné sračce, která se pohybuje nad tím diskem. Ten disk se roztočí a tím, jak točí, tak je nad něm vrstvička vzduchu. A do té vrstvičky vzduchu vám vjede ta hlavička. A ta hlavička má na sobě takový náběh, jak křídlo letadla. A ta konstantní rychlost ji udržuje nad tím diskem v nějaké výšce řádově desítky mikronů. Takže ona se nedotýká. Kdyby se dotýkala, jak třeba u diskety, tak by ten disk vydržel tak asi 8 otáček a pak by odešel. Takže ona se nedotýká, jo. A čte. A teď je problém, prosím vás, logický. Uvědomte si, že na tu magnetizační vrstvu ta hlavička vysílá nějaký kůžel, kterým zmagnetizuje nějakou vrstvu pod sebou. Čím ta hlavička je blíž, tím magnetuje menší vrstvu. Jo, to znamená, tím tam dostaneme daleko víc záznamů na ten disk.
Jo? Takže to je první věc, která je. Takže my se snažíme dostat tu hlavičku co nejblíž. A tam už je ta obrovská zranitelnost. Jo? Představte si, že se točí, vy jste 2 mikrony nad tím a teď najednou vezmete noťas a uděláte s ním bůh na stůl. Ta hlavička udělá a v disku máte důlečky. A ty už jsou neopravitelný. Jo? Což je jeden z problémů, prosím vás, velkých diskových polí, protože my se snažíme u těch hodně rychlých, noťasy neberte, noťasy jsou sračky, jo? A tam se ty točí ty disky pomalu, mají malou kapacitu a všechno možné, ale u těch velkokapacitních disků, tam skutečně ty vzdálenosti jsou obrovský. A když tak jdete do Sedrovny a kopnete do Stojanu, nebo když vám okolo furt jezdí šaliny a ten barák se takhle třepe, tak ty disky si furt klapou a nic nevydrží. Jo? To znamená, je potřeba i ty místnosti, kde ty úložiště máme, mít nějak rozumně udělaný z hlediska dostupnosti, aby nám ty disky neodešly. Jo? Takže to je ten základní problém magnetických disků. Jo? Pak těch problémů je tam samozřejmě víc. Rychlosti třeba. My nejsme schopni dosáhnout neomezených rychlostí. Z jednoho prostého důvodu. Ta magnetizace potřebuje nějaký nenulový čas, že jo? A ten prostě nemůžeme zkracovat do nekonečna. To znamená, otáčky těch disků jsou čímsi limitovaný. Limitovaný jsou taky schopnosti mechanicky, ty ložisek. To znamená, když už dneska se dostaneme na 15 000 otáček za minutu, což je hodně, jo, tak víc už to prostě moc nejde, ty otáčky dělat. Takže tam jsme limitovaní rychlostí přístupu, tedy tím, že nemůžeme. Je limitovaná rychlost přístupu pohybu té hlavičky, taky to nemůže být nekonečný. Už jenom proto, že my nemůžeme dělat náhlý pohyby, ta hlavička vždycky vyjíždí takovou sinusovou, má takový sinusový průběh, znamená začíná pomaličku, zrychluje se, pak se zase zpomaluje, jo, aby nenarazila, aby nedrnkala. To znamená, to jsou všechno věci, které nás hrozně omezují a v podstatě ty přístupové rychlosti, které dneska máme, to už je téměř dosažené fyzické maximum, fyzické možné maximum. Víc už toho prostě nedosáhneme. To znamená, disky, které my dneska se dostaneme u těch disků, když si vezmete jejich parametry, tak nějakých 80 MB za vteřinu přenosu záznamů z disku a na disk je maximum. Vy z toho prostě nevydolujete, kdybyste se podělali. A když to vezmete, to je rychlost, kterou už dneska mají lepší kartičky do mobilu, že jo? Tuhle tu rychlost. To znamená, my na těch mechanických médiích moc nenaděláme. Co je, prosím vás, výhoda, jediná výhoda těch magnetických médií je v tom, že ta jejich, že životnost záznamu na nich je poměrně vysoká. To nemůžeme tvrdit o žádných kartách, nemůžeme to tvrdit o žádných jiných médiích, jenom o magnetických discích. Tam prostě skutečně ten záznam je poměrně trvanlivý. Proto se pořád ještě používají. Navíc je to pořád ještě jedno z nejlevnějších médií. Když si vezmete, že dneska disk, který má kolik 4 terabajty, tak se pohybuje kolik 15, 16, možná 2000, já nevím. Jo? Když si vezmete kvalitní disky, tak to bude třeba dvojnásobek. Ale moc daleko nejedete. A teď si vemte kartičky. Teď jsem kupoval nějakou 128 a mám pocit, že stála kolem 3000, ta vysokorychlostní, těch 80 MB za vteřinu. Jo. A když to teď to podělíte, vynásobíte, tak zjistíte, že ty disky jsou ještě 1000x levnější než ty magnetický záznamový média nebo elektronický záznamový média v tomto případě, jo, protože tam se používá nějaký flashe. Takže pořád jsme závislí na těch magnetických médiích. Jo. Takže to je, opusťme problém médií. Já ještě neopustím ty problém médií. Ještě se musíme podívat na další možnosti, které máme, a se k tomu nemusím vracet u zálohování. Pak se ještě, prosím vás, začali používat média, na které se zapisuje, čte opticky. Zapisuje nebo čte. Klasický CDčka. Jo? Buď to jsou mechanicky vyrobený, jsou tam hrbolky, důlečky a nějaké laser to čte, ty hrbolky a důlečky. A nebo tam děláme tak, že tam máme několik vrstev, ta horní je odrazivá a my tu horní rozleptáme, laserem spálíme, jinými slovy, a ona tím pádem neodráží paprsky, jo, takže
Jenomže to jsou všecko technologie, který samozřejmě u těch pevných vylisovaných disků je to něco jiného, tam ta životnost je téměř neomezená. Ale u těch vypalovaných CDček, ať už je to jakoukoliv technologii, je to špatně. Tam je životnost rok, roka půl, dva roky. Kdo z vás si zkoušel přehrát nějaký DVDčko, který si vypálil před pěti rokama? To už nepůjde. To už většinou nepůjde. Jo. Takže tam zase musíte zabezpečit, zase to je taky otázka dostupnosti. Jestliže někdo z vás zálohuje na DVDčka, tak musíte, nebo na CDčka, tak je musíte minimálně jednou za rok přepálit. Jo, na nový. Takže s tím zase roste cena, protože co? DVDčko, kolik dneska stojí 2 koruny, 5 korun, já nevím. Jo, o to nejde, ale jde o tu práci lidí. Si představte, že máte někde uložených pár terabajt dat, chcete to na něco zálohovat, tak řeknete, hele, vezma CD, budete jednak DVD teda, jednak to budete zálohovat tak asi týden, což je práce člověka, jo, 500 korun na hodinu. A co pak, smích nějaký. A jednak to budete muset každý rok dělat znovu. Takže ty náklady na to ukládání dat se vám začínají šíleně vymykat, jo, z ruk. To ukládání dat je v podstatě nejdražší věc, tady to zálohový. To znamená, je potřeba najít nějaký média. Vývoj, prosím vás, jde směrem k anorganickým CDčkům, jo, v podstatě vyráběných z nějakých kamenných blbostí, jo, nesmyslný. Má to lepší životnost, říkají, že 100 let, ale to nikdo nevyzkoušel. Jedna větev šla na magnetooptický média. To byl zase záznam. Některé látky, na nich funguje Curieho efekt. To je efekt, kdy zahřátím se ta látka splastizuje a když ji zase zahřeju, takhle, když ji zahřeju a zmagnetizuju zároveň a ona zase se stuhne, tak je krystalická. A když ho nezmagnetizuji, zahřeju, tak je amorfní. To znamená jinak, co to je amorfní a krystalický, víme, jo? Plastelina je amorfní, že? A krystal, to víte. Takže tam pak jsou změny odrazivosti. Takže tyhle ty magnetooptické média se jednu dobu hrozně používaly, ale tam byl strašně nízký ten fyzikální strop rychlostní. Jo, tam prostě nějakou dobu ten laser musí na ten bod působit, než se to zahřeje, takže malý rychlosti, malá dostupnost, ale úžasná životnost, takže, ale jenom, že od toho se ustoupilo, protože to je, jako to byli, pořád jsme se bavili o pár gigabajtech maximálně, jednotky gigabajtů, cena šílená, rychlost pomalá, takže to bylo o ničem. Takže to jsou tyhle ty věci. Elektronický záznam. Jo, elektronický záznam je bezvadný, dokud okolo toho neprojdete s nějakým silným magnetem. Nebo nějaká silná magnetická bouřka. Takže jak ukládat data je fakt dneska trošičku problém a lidstvo se s tím problémem bude muset vypořádat. Jo. Takže se pak dělají kombinovaný média. Dělají se média, kde máme paměťový, kde je první stupeň paměťový média, druhý stupeň jsou rychlý disky, hodně rychlý disky a třetí stupeň jsou pomalý disky a teď se ty data přesouvají z místa na místo podle toho, jak často je používáme. Jo, ale to už se bavíme o technologiích milion a více. Jo. Ale dá se to použít. V velkých firmách se tyhle diskové pole používají tam, kde potřebujeme rychlý přístupy, potřebujeme dobré úložiště. No pak samozřejmě lineární média, ale o těch se bavíme jenom v oblasti zálohování, to jsou pořád magnetické pásky, dneska už to není ta půlpalcová páska, dneska už to jsou malé kazetky, které vypadají trošičku jinak, ale řekl bych, že i od nich se ustupuje zase omezená délka, omezená velikost, jo, při dnešních množstvích dat je téměř nepoužitelné ty magnetické pásky. Takže problém ukládání, takže k tomu se dostaneme třeba u zálohování. Teďkom my potřebujeme pro chod IT, potřebujeme operační systémy a ty musí být někde uloženy. Potřebujeme mít pracovní data, musí být někde uloženy. A teď kam? A budu v jakých velikostech? Je jasný, že když řeknu, hele, já si tady postavím server, dám do něho jeden disk a na tom disku budu mít úplně všecko,
nejlépe s operačním systémem, s datama, až i s zálohama, tak jsem dost velký hazardér, že jo. Protože všechno se mi stojí na jednom jediném disku, o kterém vím, že sice výrobce mu říká, že má 300 000 hodin střední dobu mezi poruchama, ale ono to tak úplně pravda vždycky není. Jo. Navíc oni těma hodinama střední doby poruchy myslí mechanickou závadu, nemyslí tím například neumyslné vymazání dát, nemyslí tím nějaký magnetický působení zvnějška a podobně. Takže my pořád jako musíme počítat s tím, že i v tom oblasti ukládání nám nezbyde nic jiného než redundance. Redundance, tak jak to bylo u výpočetních strojů, tak i u těch disků musíme používat redundance, nebo u těch úložišť. Tak a teď jaký máme možnosti? Když se prosím vás, já pominu vývoj historický, ten je celkem nesmyslný, ale někdy před 25 rokama se začalo používat slovo RAID, RAID. Redundant Array of Inexpensive Disks, nebo tak nějak se to překládá, něco jako redundantní pole levných disků, což byl v té době poměrně význačný pokrok, protože ty disky v té době byly šíleně drahý. Jo, to prostě disk, na který se vešlo třeba 1,5 MB, tak se pohyboval v cenách 40 tisíc. V tehdejších penězích korun, to znamená v té dnešních penězích zhruba 400 tisíc. Takže to byly prostě ceny, které byly neakceptovatelné. A najednou, a samozřejmě používali se levnější disky do těch PCček malinkých. A teď někdo přišel s nápadem, hele, pojďme poskládat ty malý, levný, hloupý disky, pojďme poskládat do nějakého políčka, ze kterého, kde se zvětší kapacita, zvětší se dostupnost, bude tam nějaký stupeň redundance a vznikl to, čemu se říká RAID. Ten RAID má několik stupňů. Panové, já vám tady budu prášit na hlavu. Asi. Možná i mazat. Pojďte si sednout někdo tam. Jo, a se dostanu. Nebo si přesuňte i ty židle do první řady. Tak. RAID. Aha. To bych musel hodně psát. Zkusíme další. Jo, tak píše. Možná. RAID taky nepíše. A je lepší. A ten RAID má několik stupňů. Jednak existuje RAID 0. Principiálně RAID 0 znamená, že mám několik disků. Nevykládám vám věci, které už jste někde slyšeli. A my ty disky spojujeme tak, že se nám z nich dělá jakýsi jeden velký disk. To znamená, ukládá se, a teď tam mám horší tři ty disky, takže se ukládá. Když mám nějakou informaci, tak tu informaci uložím tak, že dám kus sem a kus sem. Co tím docílím? Větší kapacitu, co tím ještě docílím? Větší rychlost, protože ukládám na tři disky současně. Jo, a ta rychlost, kde největší brzda je na těch discích. Takže když já rozdělím tu informaci na tři kousky a každý uložím na jiný disk, tak je to dobrý. Ale máme tam nějakou redundanci? Nemáme, to znamená RAID 0 bezvadný. RAID 0 bych použil tam, kde potřebuji velkou rychlost a třeba kapacitu. Typicky budu se zabývat renderováním nějakých grafických dat. Jo, trvá to hrozně dlouho, potřebuji pořád šát na diska tam a zpátky, potřebuji velkou kapacitu a potřebuji to mít co nejrychleji. Klidně si udělám pole RAID 0 s tím, že celý proces zrychlím, ale když mi některé z těch disků zdechne, tak jsem v hajzlu. Jo, což u těchto těch věcí nevadí, tak pustím renderování znovu, jo, když to bude jednou. A teď musím počítat, jaká je pravděpodobnost, že to nastane a kolik vydělám na rychlosti. Jestliže zjistím, že to vydělání na rychlosti je lepší než ta pravděpodobnost, že mi to chcípne, tak pojďme do toho. Jo? To znamená, to je jedna věc. To je RAID 0. Pak je RAID 1. RAID 1, tomu se říká mirroring. To znamená, když já mám nějaký počet disků, a já zase namaluju teda 3, funguje i na 3. Ale je to samozřejmě redundance vyššího řádu. Tak já vezmu tady nějakou informaci zase a tu informaci uložím celou na všechny disky. Bang, bang, bang.
Tedy mám redundanci trojnásobnou, že jo? Mám to uložený třikrát. Mám navýšení kapacity? Nemám. Mám navýšení rychlosti? Nemám. To znamená, tohle to je prosím vás rate, který používám tehdy, když mě nejde o rychlost. Nejde mi o kapacitu a jde mi o redundanci. Kde byste to použili? Když mám někdy data, které potřebuji zálohovat, jsou hodně důležité. Buď jsou hodně důležité data, ty kterým ale nepotřebuji rychlej přístup. Prosím vás, používá se to na ukládání operačních systémů. Když budu mít server, na kterým budu mít základní operační systém, tak já pro něho vyhradím dva disky a dáme do RAID ty jedničky a budu na to mít operační systém. To je takový doporučovaný standard. Tak. Pak vznikla nějaká RAID 2, RAID 3, RAID 4, který pomaličku umřeli a dneska se používá RAID 5, která funguje tak, že když mám nějaký disky, já zase namaluju 3, ať to máme stejný, a mám zase nějakou informaci, tak já to udělám tak, že vemu jednu informaci a uložím ji sem. Vemu pokračování té informace, uložím sem a na ten třetí disk, už mi nezbývá, tak tam uložím paritní data, které jsou tak velké, jak tohle. A je to, ty paritní data jsou udělané tak, že když kterýkoliv z těch tří disků chcípne, tak já jsem schopen ty data jakoby dopočítat z těch dalších disků. Jo? To znamená, já tady najednou mám mírný nárůst rychlosti. Mírný, jo? Protože tady jsem to zapisoval na 3, tady to zapisuju na n-1, to znamená na 2, takže mám tam mírný nárůst rychlosti. Mám tam nárůst kapacity, i když ne takovej, protože tady je ten disk redundantní. A mám tam jakousi zvýšenou dostupnost, jakousi redundanci. Jo. Problém, prosím vás, u těchto diskových polí je v tom, že ten výpočet tady tohoto mrcásku něco stojí časově. Tady musí být nějaký super rychlej, perfektní procesor, který nedělá nic jiného, než počítá tyto blbosti. Jo. Tyhle ty RAID 5 disky mají smysl, 3 je minimum, vidíte, 3 disky je minimum na RAID 5, jo. Ale ty mají smysl, čím těch disků je víc, klidně 20. Jo, a pak máme jeden disk jako paritní, ale pozor, kdyby jsme to nechali tak, že by vždycky ty parity byly tady, tak máme problém. Já zapisuju sem a vždycky sem do té parity. Do té parity zapisuju vždycky. I když mám jenom malou informaci, která se zapíše jenom sem, tak stejně musím zapsat do té parity. Jo? To znamená, tento disk by byl nejvíc vytížený. Proto ta RAID 5 funguje tak, že tu paritní informaci stěhuje. Že to má rozpočítaný. První sektor má paritu tady, druhý sektor má paritu tady, třetí sektor má paritu tady, čtvrtý má paritu tady, pátý tady, šestý tady. Takže ta parita se nám cyklicky mění, což nám způsobí, že to zatížení těch disků je rovnoměrný, tak trochu. Jo. A pak ještě, že používá něco, co se říká RAID 6. A RAID 6 nám říká, že nemáme jeden ten paritní, ale máme tam dva ty paritní. To znamená, minimum je, proto jsou 4 disky. A vždycky je zápis, parita. Jo. A další sektor je zápis, parita. Jo, takhle se to pořád stěhuje. U RAID 5, když vám vypadne jeden disk, systém jede dál. Jede pomalej, protože musí dopočítávat, ale jede. U RAID 6, když vám vypadnou dva disky, tak systém jede furt pryč, ale pomalej samozřejmě. To znamená, toto jsou ty jednotlivé principy, jak spojovat menší disky do jednoho většího celku. Setkáte se s tím, prosím vás, téměř všude, ve všech úložištích, protože žádný samostatný disk nám obvykle nedosahuje kapacitně a rychlostně ty požadavky, které na to máme. Jo. Navíc, kromě toho RAID 0, tak všude tady máme jakousi redundanci, to znamená, jsme schopni zabezpečit vyšší dostupnost těch našich dat a dělat cokoliv bez zabezpečení dostupnosti, to znamená tohleto, je už v dnešní době průser. Jo. Přece jen to zařízení nejsou nějak úplně odolný
samozřejmě můžete se dostat k tomu, že budete mít lepší disky. Když se vezmete, podíváte se na dva disky, oba mají stejnou kapacitu, stejné rychlosti a najednou zjistíte, že jeden stojí 2000 a jeden stojí 7000. Jo? A kde je ten rozdíl? Ten rozdíl je v té kvalitě. Jestliže prosím vás budeme kupovat disky do zařízení, které mají běžet trvale a očekáváme od nich trvalý provoz, tak musíme kupovat disky, na kterých je skutečně uvedeno, že jsou určeny pro trvalý serverový provoz. A ty jsou fakt tak třikrát dražší, jak ty do písiče. Co? Někdo tomu říká Gold edice, někdo tomu říká, některý výrobce tomu říká Raptory, někdo tomu říká, já nevím jak, jo. Ale vždycky se musíte podívat na to, že ten disk je určený pro 24-hodinový provoz denně, 365 dní v roce a že má zaručenou nějakou životnost několik let. Prosím vás, výhoda těch RAIDových polí je to, že obvykle je můžeme ty disky za chodu vyměňovat. To znamená, vám běží diskový pole s 30 diskama a najednou vám zahlásí, že disk 15 je v hajzlu. Tak vy tam prostě jdete, vytáhnete za chodu disk 15, vracíte do místo něho nový disk a vůbec se nestaráte. A za chodu vám přijde mail za 4 hodiny, že pole bylo obnoveno a je opět online. Jo? A nikdo nic nepozná, všechno žije dál. Vy disk vemete, rozšmelcujete, aby někdo ty informace nepřečetl a vyhodíte. No. A tomu se říká, jak se tomu říká? Hotswap. Prosím vás, dneska už téměř všechno v IT je hotswapový. Můžete měnit, no procesory ještě ne teda, ale můžete měnit paměti zachodu, můžete, u některých serverů můžete měnit paměti zachodu. Musíte mu to říct dopředu, to znamená, vy mu musíte říct, já teď budu měnit paměť číslo 2, on vám řekne, ano, paměť číslo 2 vytáhni, vy ho vytáhnete, dáte tam novou, řeknete, klap, už jsem to udělal, a on se rozjede dál, on prostě tu paměť jakoby si znepřístupní, vytahá z ní všecko do jiných paměti a jde se dál, jo. Takže paměti můžete, disky záchodu, ventilátory můžete měnit záchodu, zdroje můžete měnit záchodu, v podstatě všecko můžete dneska už měnit v těch serverech záchodu. Takže téměř všecko už je hotswapový a dbejte na to, abyste ty hotswapové věci dělali, když to budete dělat. No. Ne, abyste kupovali jako velký nebo jako hlavní podnikový server mašinu za 15 000. To fakt nefunguje. No. Takže to je... Tak, ještě u těch polí. Prosím vás, řadiče polí obvykle ještě znají jeden pojem, kterému se říká hotspare. Kdo slyšel hotspare? Slovo. To, aby jsme tam nemuseli mít toho ocáska, co tam bude stát zakleklej v blocích s tím čistým diskem v ruce a čekat, až se něco posere, tak my do toho diskového pole zamontujeme ještě jeden disk, který se bude točit, chřát, vrčet, ale nebude se na něj nic ukládat. A tomu se říká hotspare. Hotspare. A v případě, že se nám tady vycrashuje nějaký disk, tak ten řadič automaticky ho nahradí tímto diskem, převede na něho, dopočítá na něho všechno, co má dopočítat, a pak vám samozřejmě oznámí, hele, odešel disk, já jsem ho nahradil hotspérem. Tak vy tam vrazíte, vytáhnete z tohohle špatného disku, se stane tím pádem vadný hotspér. Vy ho teda bez řeči vyhodíte, tím nespůsobíte žádný problém, dosadíte tam nový disk a řeknete, už jsem to vyměnil, a on řekne, fajn, bezva, a zařadí ho jako živej funkční hotspér. Takže to je jakoby další stupeň redundance, jo? Protože, helejte se, já jsem zažil moc věcí už za svůj život. Takový to, že, hele, mi ten server něco hlásil už včera, a dneska zase, tak tam přijdu a řeknu, no on ti hlásí, že má v prdeli disk v poli. No jo, a co s tím mám dělat? No říkám, no vyměním ho. Je, a on ještě to nějakou dobu vydrží, ne? Já teď nemám čas, já musím na jednání a pak mám, co si... Pozítří to možná vyjde. A druhý den volá, říká, ty vole, u mě zdechl druhý disk. Říkám, no a co? Vyměnil jsem první, já jsem z toho nedostal. No. Tak to si poděkuj, protože všechno, co máš, je v hajzlu. No. Protože když tady máte rozházené informace po discích, po trošičkách, jo, tak už je nikdy nesložíte dohromady, pokud nemáte ty řadiče. Celý to prosím vás funguje tak, že musíte mít nějaký řadič. Řadič Ř. Ten řadič je obvykle osazený poměrně výkonným
výkonným procesorem, má tam vyrovnávací paměti poměrně velký někdy a teprve na něho jsou připojeny disky. Jo, tady máme ty disky připojeny na něho a ten řadič se mi zvenku chová, jako by to byl jeden disk. To znamená, vy musíte mít v počítači nějaký driver, který to umí ovládat a on se obvykle chová jako disk, třeba jako sasový disk. Jo? A vy mu na začátku nadefinujete, z těchto disků udělej RAID 5, tento disk hotspair a on to udělá a vy už pak se k tomu chováte jako v disku a ten řadič to rozhazuje. A všechny ty funkce, hotspair, obnova zachodu, vytahování disku, to všechno ten řadič musí umět. Jo? Zase řadiče jsou různých kategorií cenových. Kupovat řadič, existují řadiče na motherboardu, no, samozřejmě. Existuje všechno možné, ale pokud chcete mít slušný řadič, LSIčko, kdo to ještě dělá, Megaradi, Intelli, něco dělají, slušný řadič, prosím vás, není to taková položka, bavíme se o 20 tisících za hodně slušný řadič. V serveru, který stojí 300 tisíc, ta položka není zase tak velká. Šetřit na téhle položce je nesmysl. Ten řadič má v sobě v podstatě další počítač, on dokáže komunikovat, mailovat, jo. Prostě komunikuje s váma poměrně slušně. To znamená, toto jsou úkoly toho řadiče v rámci těch diskových polí. Tak, smáznem a pojďme se dostat k další problematice disku. Vykádal vám někdo o discích, o diskových polích? Už jste v druhém ročníku, ne? Možná pan Sedlák. Tak, co je prosím vás další důležitá záležitost, je způsob, řekl bych, komunikace těch disků. V podstatě existují dva typy komunikace. A teď oni se ty názvy mění. Jeden typ komunikace vychází, dejme tomu ATA. Budeme tomu říkat ATA. A nebudeme říkat, jestli je to PATA nebo SATA, prostě je to ATA. A jeden typ komunikace je SCSI. To jsou dva typy komunikace mezi něčím a tím konkrétně fyzickým diskem. A jestli to něco je počítač, nebo jestli je to řadič diskového pole, to už je jedno. Ale důležitá je tato komunikace. A ta komunikace, prosím vás, to jsou ty levnější disky, které na sobě nemají žádnou inteligenci. A my jim říkáme, zapíš na sektor 15 tuhletu informaci. Jo? A teď ještě řídíme, roztoč se, řekni teď, začni zapisovat. Jo? To znamená, je to úplný blbec, kterému musíme všechno říkat. To znamená, že tahle ta komunikace je v podstatě zatěžovaná, tak jak jsme si říkali u sítí, že máme na každý síťový protokol velkou režii, tak tady je obrovská režie na zapisování. Takže my tam zapíšeme 80 MB, ale pošleme tam 120. Jo? Na tu komunikaci, na tu vlastní, zatoč, dělej, udělej, počkej chviličku, jo, tohleto. Tak to jsou tyto. A SCSI disky používají jazyk SCSI. A ty mu řeknou, hele, zapíš tohle a víc se o to nestarají. A o všechno ostatní se postará ten disk. Ten má v sobě procesor, nějakou logiku, dokáže si opravovat, dokáže si kontrolovat, může tam něm spustit nezávislé kontroly. Jo? A takže ta komunikace je dělaná ničím jiným, je dělaná protokolem SCSI, není to takový to úplně blbečkovský. Že to jsou dva typy. Prosím vás, ty se samozřejmě vyvíjeli. Prvně tohle byl paralelní přenos, dneska už tam máme sériový, to znamená máme tam SATA disky, že jo? Dřív to byly paralelní PATA, se používali ty kšandy. Pamatujete si kšandy? 40-žílový, 80-žílový kšandy. Tak, a to stejný, prosím vás, bylo tady. Základ SCSI byl definovaný jako paralelní. To znamená, zase tady byly ty kšandy, a ještě byly širší než u tohohle. Když byly, pata byly takový, tak skazy byly takový kšandy. No. Takže tím se přenášely data. Dneska už tohle se převedlo na sériové komunikaci a už se ty disky jmenují SAS. Serial Attach SCSI, to znamená za zkratka. To znamená, je to zase sériový zkazí. No. Musím vás nikdy budu říkat SCSI a nikdy zkazí, je to stejné. Takže to jsou dvě možnosti komunikací. SAS disky. Obvykle
to, že my do těch disků dáváme logiku, jsou ty disky dražší, jsou ty disky postavený na, rychlejší přístupy, na kvalitnější komunikaci, na ukládání lepších dat, na zajištění dostupnosti, jsou kvalitnější. Netvrdím, že to má nějakou spojitost fyzikální, nemá. Je to prostě obchodní logika. Když použiju kvalitnější komunikaci, dám tam procesor, tak obvykle chci těm zákazníkům říct, hlejte se, je to lepší disk, je dražší, ale vyjde se na něho méně. Takže když vezmete SAS disky, tak když se dneska dostanete se SAS diskem na 1 terabyte, tak to už jsou hodně drahý a hodně dobrý a hodně perfektní disky. Jo? A když to u SATy už dneska jedeme na 4 terabyte, to znamená, máme tam minimálně 4x větší kapacity, ale spolehlivost hold menší. Musím s tím počítat. Tak. A když se vrátím k těm diskovým polím, tak my do těch diskových polí samozřejmě můžeme dávat ty disky, jak ty SASy, tak ty SATy, ale musí ten řadič na to být udělaný. Oni nám v tom ještě udělali trošku bordel konstruktéři, kteří se rozhodli, že konektor SAS a konektor SATA budou stejný. Je to hezký, akorát oni se liší už jenom barvou, ničím jiným. Takže vy si klidně můžete vzít SASový disk a zapnout na SATA konektor. Akorát, že vám to nebude fungovat. To je takový základní problém. Naštěstí nic nespálíte, jo? Nic se nestane, jen to nebude fungovat, protože těch 5 voltů nebo 12 voltů tam prostě jde do obou dvou. Takže on je to fuk, jo, co tam pustí. Takováci nebudou rozumět, tak trošku. Tento bude mluvit čínsky a tento bude mluvit japonsky, jo, vás neprde. Takže toto je potřeba vidět, který disk kam dám. Když budete dělat opravdu kvalitní úložiště, bude vás zajímat fakt redundance, radši se specializujte na ty SASový disky. Jo. Dělá se jedna zrůdnost, které se říká NIRSAS, což jsou v podstatě SATové disky, které ale na sobě mají SASovou komunikaci. Jo, to znamená, vy použijete levnější technologii ukládání, větší hlavy, nebo jo, takový to typický, vemu prostě disk 4-terovej, který je úplně sračkovitej a napasuju do něho elektroniku ze SASu. Jo, tomu se říká NIRSAS. Je to taková zhovadilost, já bych to použil někde tam, kde mám řadič, který umí jenom SASy a přitom tam budu ukládat nějaký data, o který mi tak nejde a potřebuju spíš kapacitu. Jo, mám je někde uzálohovaný a vůbec mi nejde o to, aby byly dostupný. Jo. Tak tam bych možná použil ty NIRSAS disky. Jo, ale tak, už si rozumíme, jaký disky jsou který. Takže když budete stavit diskový pole, doporučuji SASy, doporučuji RAID 5, RAID 6. Jak na co zase, jo? Není to úplně, vždycky je dobrý mít nějaké zkušenosti a vědět, co dělá. Doporučuji kvalitní řadiče, který budou stíhat dopočítávat, jo? Všechny tyhle věci jsou problém. Prosím vás, ještě pak u těch řadičů jsem zapomněl jedna věc. Vy můžete, ten řadič má na sobě obvykle poměrně hodně cache paměti. A ta cache paměť slouží k tomu, že já komunikuji s tím řadičem jako s diskem a řeknu mu, hele, disku, zapiš tyhle data, teď mu je tam nahrnu. On si dá do paměti a teď je z té paměti pomaličku vyblívá do těch disků, jak potřebuje. Jo? Což je bezvadný, když mám ten přístup jednou za čas, tak je to obrovská rychlost, protože my mě to sem do té paměti hrneme gigabyte za vteřinu. A on si to pak do těch disků rozhodí na těch 80 megabitech, pomaličku si tam jede, jo. Jenomže vy, když začnete hrnout velký data, kopírovat nebo něco, tak vy zaplníte tu cache a jste zpátky na té rychlosti, kde jste byli. Jo. Takže výhoda se někdy může ztrácet. Nevýhoda je v tom, že když vypnou elektriku, nebo se posere tahle ta paměť, tak ty data nejsou nikde uloženy v tu chvíli. Jo, to znamená zase u těch cenných dat, tu funkci kešování byste měli vypnout. Jo. Takže to je tohle. Tak. A teďkom připojení těch diskových polí. Ptejte se, ale prosím vás, jestli něco chcete vidět, ptejte se, jestli jsem něco zapomněl říct, může se to stát, ať se vám to v té hlavice spojí, ty informace. Jo. Teď připojování těch diskových polí.
už bereme, že pracuje s diskovým polem, vždycky. Jo. Disky, jednotlivé disky neřešme v této věci, v této fázi. Jestliže pracujeme na nich na systémech, firemních informačních systémech, neřešme jednotlivé disky, řešme vždycky diskový pole. A teď je otázka, jak to diskový pole umístíme. Prosím vás, jednak můžeme použít, interní diskový pole. Interní diskový pole. To znamená, že když máme tu škatulu, ve které je ten motherboard s procesorem, s pamětí, se vším možným, tak do něho nasedeme 8 disků, obvykle se jich tam vejde 6, 8, 12, pole, tak je velká škatule. Strčíme řadič diskového pole normálně do sběrnice, propojíme to kábličkama, 8 kábličků vememe, propojíme to a máme z toho vnitřní diskový pole interní. Výhody, nevýhody. Poměrně rychlá komunikace, nejsme závislí na žádných kabelech směrem ven z počítače. A nevýhody? Fyzicky na jednom místě. Je to na jednom místě, a když se vám posere ten počítač, tak samozřejmě nedostupný to diskový pole, že jo? To znamená, ty interní diskový pole, prosím vás, v malých firmách, kde všechno visí na jednom serveru a stejně nemá význam to ukládat nikde bokem. Jo, tak tam bych možná použil ty interní diskový pole. Jinak, i když já se k tomu za chvíli dostanu, my se k tomu zase vracíme, k těm interním diskovým polím, oklikou zase, jo? Ale k tomu za chvilku. Pak existují pole, kterým se říká DAS, Direct Attached Storage. To jsou, prosím vás, pole, které jsou to krabice, v těch krabicích jsou zase nastrkány disky a celý je to spojený jedním kabelem s nějakým PCčkem, s nějakým serverem. Ten kabel, prosím vás, má komunikaci těch disků. To znamená, je tam nějaký SATA, SAS. Obvykle se používá samozřejmě SAS komunikace. Dělají se karty, které mají SAS konektor. Co nás ukázal? Je, prosím vás, právě DAS pole. Jsou na tom třeba naše známky nebo něco? Na tomhle to není vůbec nic. Vidíte, že to má hotswapový zdroje. To je, prosím vás, zdroj. Jo. Má dva, tedy je to redundantní, bezva. Má to hotswapový disky. Aha, není. Tak jsem se netrefil. Zkusíme jiný disk. Má to hotswapový disky. Šup je tam. Tak. A má to, prosím vás, SASovou sběrnici, do které se strká takový kábl. A tím se to propojuje s počítačem. Počítači musí být, tady jsou dva dne, a do počítače se to vrazí do takové díry, která je v kartě. Speciální, jo. Co je problém? Toto. Tahle ta délka, to moc delší být nemůže. Jo. Ale rychlost tam je velká a ten přenos po tomto drátě je sasový. To znamená, já vlastně uvidím v tom počítači, uvidím všechny ty disky tak, jak leží a běží. Jeden vedle druhého uvidím a já si musím zařídit, co s něma. Jestli z nich udělám diskový pole. Jo? Takže já sem posílám data po SASu na jednotlivé disky. To znamená, já jsem někde za řadičem. Takže já ten řadič buď mám v tom počítači,
nebo ne. Prosím vás, tohleto řešení je na zvýšení kapacity, protože já do toho serveru na spoušet disku, tady jich mám 12 třeba, můžu to ještě štosovat. Vidíte, že tady mám input, output, takže já bych mu další spojovací kábel a připojím další, další, další a můžu říct, na co by asi 12. Takže dostanu 12x12 je dost. Tady jsou terové disky. Takže toto je 12 tera. Když jich dám 12 nad sebou, tak je to 12x12 144 tera. Můžu dostat, jo? To už je trošku slušný prostor diskový. Tady ty samotné krabice nejsou tak drahé, protože tam není nic jenom než ta sběrnice. Nic jenom tam není. No. Tam se nemá co posrat. Takže to jsou dva disky. Je to jedna ku jedné. Víte, že ten kabel má jednu díru do počítače, jednu díru do pole. Nejde to udělat jinak. Nemůžu do té sběrnice připojit víc masterů, protože SAS komunikace je stavěná na tom, že má jednoho mástra a zbytek jsou slevý. Jo. Takže tohle to je jedna ku jedné. Tak, pak existují pole, které se jmenují NAS. Nasovský pole jsou, prosím vás, zase takové krabice, ale ty krabice mají v sobě ještě počítač. A ten počítač má nějaký operační systém a má hlavně diskový systém. Jo? Jakýkoliv, NFS, jakýkoliv diskový systém. A my s tím komunikujeme souborově. Takže my mu říkáme, ulož do adresáře ABC soubor babičce doc. On to udělá. To znamená, je tady souborová komunikace. Takže k čemu se hodí ty NAS disky? To NAS je Network Attached Store, tedy uložiště připojené po síti. Dejme tomu s nějaký adresáři, struktury tam budou. Tak, když budu ukládat, prosím vás, souborový data. Jakýkoliv souborový data v podnikovi, tak je budu ukládat tohohle. Prosím vás, dělají se dneska malinký, levný zařízení na domácnost. Ať tam nehučí disky, tak já tohle to umístím někam do sklepa, kde si to klidně hučí, ty disky, ať se motají a po síti tím zapisují. Samozřejmě záleží na tom, jaká je tady rychlost. Jo, dneska už ten gigabit je celkem použitelný. Když vezmu gigabit, tak prakticky zapíšu nějakých 60-70 MB za vteřinu. To už je rychlost, která je na ty disky. Obvykle ty malé políčka se dělají dvoudiskový, čtyřdiskový. Tam žádné větší rychlosti nedostanou zápisu z čtení. Jo, to znamená, obvykle ten gigabit stačí. Jo. Takže to jsou, a může k ním být připojeno samozřejmě víc počítačů na celé firmě. To znamená, že to fakt můžu dělat firemní úložiště. Záleží na výkonu, jaký to má tohle. Záleží na operačním systému, jaký to má. Jestli jsem schopen to pole začlenit do nějaký autentizační domény. Jo, jestli třeba to můžu zapojit do Active Directory nebo něco. Jo, jestli to umí, jaký to má operační systém, dělají se Windowsovský, Embedded Windowsy a dělají se Linuxový. Jo. Doporučuji, pokud máte Windows Active Directory doménu, používat zásadně diskový pole, který mají Windowsovský operační systémy. Microsoft proto dělá úplně odtučněný na pár megabajtů operační systém Windowsový, který dokáže komunikovat s tou doménou, dokáže ověřovat, takže se to chová slušně. Takže to jsou NASy. A poslední, prosím vás, věc, která je pro podnikový použití, jsou SANy. Storage Area Network. Tedy je to vlastní síť uložišť. To se, prosím vás, vzniklo už poměrně dávno a tak, jak tady se používá běžný síťový přenosový protokol, tak tady se používají speciální protokoly a ty uložiště nemají souborový přístup. Oni mají přístup blokové. To znamená, je to v podstatě jako toto. Proč jsi tady? No, protože mi to tam zebrala ta... Jak se jmenuje takhle? Vysoká kobila. Vysoká kobila je do prdele, ne? Co já? Já taky neučím. Ty asi učíš, protože ona to má na 2 hodiny, ona tam dělá nějakou konzolidaci závěrky nebo něco. Takže ty tam asi učíš. To snad první na škole učit, ne?
Ale ona taky učí, ale ona tam potřebuje dostat nějaký lidi a měla to nasmluvaný dopředu a mě to řekli dneska. Takže já jsem tady sebral tu bandu lidí a vykládám mě tady zkus to, mělo by tam bych těch 80 lidí jsem tady dostal. Jak jsem na sebe taky zavřel na děkana standovi do kanclu. Tak rozkočil. Zasedačka děkana je větší. Tak. Prosím vás, pokud pracujeme se souborama, tak jsou souborový pole nás bezvadný. Jo? Protože my nepotřebujeme nějak to pole řídit. My mu řekneme, hele, ulož do tohohle adresáře tenhle soubor, tečka, a víc se o to nestaráme. Jo, to tam odešle a tím to končí. Ale my máme fůru systému, který potřebují přímý přístup k diskům. Databázový systém různý. Jo? Protože já potřebuji sem sáhnout. Já to nemůžu říct, hele, pošli mi soubor, 2 terabajtový soubor databáze, udělám v něm 3 změny, pak ho pošlu zpátky. To je systém těch různých Vbasek a Foxpro a podobně krávovin, které tohle dělají, jo, že si načtou celý soubor, z něho vyzobou 3 data a pak ho pošlou zpátky. Jo, takže zátěž, ale když používáte nějaký SQL systémy, tak ty opravdu potřebují blokově. To znamená, toto je skutečně blokový přístup. Tady se prosím vás používá speciální protokol na přenos, který v podstatě nedělá nic jiného, než z toho počítače vezme SASový příkaz, nebo dříve SASovský příkaz, a tady zase dostanete SASovský příkaz a vy to musíte přetunelovat přes nějaký síťový protokol. A tady se používá buď to Fiber Channel, označuje se jako FC, což ten název vznikl, prosím vás, z toho, že my jsme potřebovali velké rychlosti a před 20 rokama, kdy to vznikalo, nebyla jiná možnost, než to přenášet po optice. Tak to dostalo název Fiber Channel. Jo. Ale je to normální protokol, který jenom tuneluje SASovský příkazy nebo SCSI příkazy do toho pole. Jo. Nebo existuje něco, čemu se říká ISCSI. Což je velká výhoda v tom, že to iSCSI funguje na tunelování přes klasický IP protokol, který známe, který umí všechny switche, všechny routery ho umí. Takže já to FCčko nemůžu pustit všude. K tomu musím koupit za 250 000 korun 8-portový switch. Jo? A nemám výběr, protože to dělají 2 výrobci a ty 2 výrobci si budou držet ceny. Je to tvrdě na optiku, kdežto iSCSI můžu pustit přes obyčejný switche, můžu tam použít klasický metalický kabel, můžu použít klasickou optiku, gigabitovou, 10 gigabitovou, co se mně líbí. Prosím vás, tady u toho Fiber Channel dneska je strop komunikace, myslím, 8 gigabitů, mám pocit, že je strop zatím. Dělají se samozřejmě vývoje, výzkumy na vyšší rychlosti, kdežto u iSCSI já už můžu klidně dneska použít 10 gigabitový přenos. Jo. Tady je vyšší režie než tady, samozřejmě, toto je speciální protokol, toto je tunelování přes univerzální protokol, takže těch 10 gigabitů tady je v podstatě stejný jako 8 gigabitů tady. Takže jsou rovnocenný. Trošičku je výhoda v tom, že iSCSI technologie je levnější. iSCSI karta stojí 20 000, Fiber Channel stojí 60 000. Switch Pro Fiber Channel 8 portovej stojí 120 000, tady vám zvěstá hodně dobrý switch 8 portovej třeba 5 000. Jo, je to o něčem úplně jiným cenově. Takže to jsou ty možnosti připojení. Prosím vás, trošičku problém u těch SANů je, že tam máme problémy se sdílením. Tady posíláte soubory, že jo? Takže tam sdílení v pohodě. Kdežto tady pracujete s blokama dat. Tedy dost těžko můžu říct, hele, 2 počítače, dej mi tento blok a ten ti řekne, zapiš tento blok. To nejde. Jo. To znamená, tady to funguje tak, že se tady vytváří logické jednotky, takzvané luny. Vy z toho uděláte jedno diskové pole o kapacitě 128 terabajtů a z něho si vyškubete luny. 1 terabajtový lun, 10 terabajtový lun, tak jak se nám to hodí. Jo. A tyhle ty luny pomocí iSCSI komunikace připojíme tady k tomu počítači jako disk. A on se k tomu chová jako k disku, k tomu jednomu lunu. Prosím vás, existují už možnosti, že skutečně to sdílení více počítačů je možných.
Ale musí to umět ten operační systém toho diskového pole. To znamená, musí tam mít nějaký vyrovnávací paměti. Musí hlídat, jestli se náhodou dva počítače nedotazují na stejnou věc, jestli nechce někdo zapisovat a někdo číst. Jo. To znamená, je to už o logice toho pole a je to výrazně dražší. Jo. Může to mít taky více řadičů. Já tady můžu mít třeba dva řadiče a můžu to buď to napojit na dva počítače, nebo to můžu napojit na dva switche a z těch switchů to rozhodit na víc počítačů, takže každý počítač bude mít jakoby dvě redundantní připojky. Takže já můžu udělat z toho pole redundantní síťový systém. Jo, že každý bude připojený, každý počítač bude k němu připojený k obou dvou těm řadičům. Jo, každý bude mít samozřejmě jinou IP adresu a já si jenom nastavím, že můžu používat oba dva v té redundanci. Takže máte možnosti v podstatě takovýho. Já teď z toho uteču. Představte si, že budete dělat cluster, virtuální cluster, takže vy tady budete mít 2, 3 hardwareové mašiny, které budou sloužit jako hypervizory. A na nich bude běžet mraky malých počítačů virtuálních. Vy pro ně potřebujete mít jedno úložiště společné. Takže vy to můžete udělat tak, že tady budete mít jeden řadič, druhý řadič, jeden řadič, druhý řadič a odtud to půjde do nějakého, to jsou switche tohle, a tady to půjde do nějakých dvou řadičů jednoho diskového pole, ve kterým bude nastavený, že to má být sdílený. Jo, tohle to možný je. Výhoda pro mě uložení podkladního informačního operačního systému a všechny ty virtuální počítače budou uloženy tady. Tedy dostupný všem, takže když vám pak tento hajzl zdechne, tak automaticky se převedou ty jeho na ty ostatní hardwareové mašiny. Jo, to je princip těch klástrů virtualizovaných. Takže tímto zajišťujeme vyšší dostupnost. Jo, ale znamená to, že musíme mít dobrý, kvalitní sanovský úložiště, který umožňuje sdílení lumy. Jo, a eventuálně nejlépe ještě, aby mělo dva řadiče. Protože na těch discích taky kromě, že může odejít disk tady v tom poli, tak taky může odejít ten řadič. Stejně tak může odejít ten switch. Nebo někdo přijde a vytáhnout ze zdi ten jeden. To znamená, funguje, to se děje běžně. Takže prosím vás, dobrý je, aby jsme měli skutečně více řadičový pole a aby to pole umělo sdílet runy na víc míst. Můžu vás na půlku zastavit? Já jsem si ztratil u toho, co je to vlastně LUN. LUN je logická jednotka disková. Jinak, dívejte se, vy když budete postupovat, tak vy dostanete diskový pole a v něm budete mít 4 samostatné disky, jo? Tak. A vy z těch 4 samostatných disků si můžete udělat několik disků logických. To znamená, vy si řeknete třeba tuto část disku, tu horní, z něho si udělám jeden logický disk, který bude udělaný třeba RAID 5, a bude mít nějakou velikost. A z toho zbytku si udělám další logický disk, který bude třeba RAID 10, to jsem neříkal, co to je RAID 10, to je kombinace RAID 1 a RAID 0, to znamená, já z tohohle udělám RAID 0 a zároveň z toho udělám pak jedničku. Jo? Takže já tady vytvořím logické disky. A z těch logických disků já ještě můžu vzít runy. Takže třeba tento disk bude mít kapacitu 6 terabajtů, a já řeknu, ukroj z něho 2 terabajty a vytvoř z něho LUN 1. To je logická disková jednotka, jo? Logical unit. A takhle z něho můžu vyzobat ty LUNy. Jo? To znamená, pro mě jednotka, kterou pouští, toto všechno, prosím vás, fyzický disky, logický disky, to je všechno vnitřní záležitost toho řadiče. Na ven se mi dostávají jenom ty LUNy. Já prezentuju ven, já říkám, já poskytuju LUN 1 o velikosti terabajt, LUN 2 o velikosti 4 terabajt, jo, takhle poskytuju ty LUNy, ty logické jednotky směrem na ven. A že to je, taková je logika, jo. Kdybyste to někdy dělali, tak fyzický disk, logický disk, LUN. Jo. Takže ten řadič si sám drží ty raidy a ještě si ten raid umí rozsekat. Rozsekat na kousky. On dokonce, dřív to bylo tak, že se bral ten disk jako celek.
on si dneska umí do toho raidu vyzobat z každého disku jenom část. Takže vy mu řeknete, dokonce to funguje tak, že vy mu řeknete, já chci mít diskový pole, který bude mít RAID 5 a bude mít takovou kapacitu. A ten řadící sám vybere, na kterých discích má tolik místa a sám si z nich udělá ten logický disk, jo, v tom RAIDu. A vy pak si z něho jenom vyloupete ty lumy, jak potřebujete, rozdělíte si ho na lumy. Tak. A teď se zase oklíkou budeme vracet k tomu naprosto původnímu. Poslední hit, uložišť, vzhledem ke klástům, je prosím vás tato úvaha. Speciální síťové karty na přístup k iSCSI. To znamená, tady musí být ten převodník, který mi tam dělá tu, který mi dělá to tunelování ISCSI směrem sem. To znamená drahá karta. Drahý switch. Redundance. To znamená dva switche. Dvojkartový pole. Pole, který má možnost všechno za chodu měnit. Pole, který umí sdílet ty luny. To jsou všechno, prosím vás, nejlevnější takový pole, který tohleto umí, se pohybuje, já nevím, třeba s 8 diskama, se pohybuje někde kolem 250 000. Tohleto, jo. A najednou si říká, kurva, teď je to drahý. Nešlo by to udělat levněji? A teď ta úvaha začala přemýšlet, co kdyby jsme tohleto přesunuli blíž k těm serverům, k těm vlastním, jo. Ale zachovali tu logiku. A vznikl takový projekt, který už je dneska běžně realizovatelný, že já si sem pořídím do toho serveru, si udělám to interní diskový pole. Musí být, prosím vás, SASový, protože tam potřebuji mít blokový přístup, že jo? Řekli jsme, že tady je blokový přístup, tak já musím zachovat blokový přístup i tady. To znamená, nemůžu použít disky se svobodovým přístupem, takže tam použiju nějaký SASový nebo NIR SAS nebo něco podobného. Jo. A udělám si tady vnitřní diskový pole, levňoučký, sranda, žádný problém, žádný dráty, žádný switche, žádná tunelovaná komunikace, nic. A to udělám všude. A jediný problém je, že já teď potřebuju, aby se mi tyto pole vzájemně replikovaly, aby byly pořád ve stejném stavu. A to se dá vyřešit tak, prosím vás, že tady vyčlením jednu síťovou kartu, nebo několik, a propojím to na jedné speciální síti a tam se mi bude dělat trvalé replikace. Jo. Microsoft tomu říká shared, ježišmarja, shared. Shared něco drive, ale nevím co. To si najdete. Mají to už i jiný virtualizační platformy. V podstatě nám odpadá tahle ta šílená infrastruktura, která je drahá jako prase. A dostávám se tady na relativně levný interní diskový pole, který fungují tak, že je na ní všecko. Všecky uložíš, jsou tam uloženy všecky ty virtuály, jo. A takže tento virtuál pracuje tady s nějakým diskem, dělá tam s datama, všecko je to lokálně, žádný sračky ven. A zároveň se to replikuje sem, takže tady je to v reálném stavu, pořád. A když tato mašina zdechne, tak tento disk se dá spustit na této hardwareové platformě a má ty samé data. A když to zdechne tady, tak se spustí ještě tady znovu. Jo, to znamená, je pořád na těch stálých datech. A to je ten princip, nebo to je to, v čem ta virtualizace nám zvyšuje výrazně dostupnost. Jo. Zvenku, prosím vás, je samozřejmě jasný, že všechny tyhle ty mašiny to musí umět, musí mít dohromady jednu IP adresu, musí mít nějaké rozkládání zátěže síťové, jo, a jsou dostupný, takže, ale to se všechno vyřeší, to není až takový problém, jo, těch klástů. Je to směr, který mít, jo, a pokud nebudu mít skutečně, takhle, je něco jiného, když já tady budu chtít mít uložiště, kde bude 120 terabajtů dát. To asi nenacpu do každé mašiny. To se mi tam nevejde.
Jo. Ale rozhodně, ale když to vezmu jinak, když budete mít virtuální server, tak ten virtuální server má zase musí mít svůj operační systém a musí mít nějaký to úložiště. Třeba SQL data uložený někde. A já to přece můžu rozdělit. Můžu mu dát systémový disk, který bude uložený tady. A pak můžu do toho pole už mu dát jenom tu vlastní databázi. Jo, takže pak to stěhování bude úplně v pohodě, akorát se vždycky připojí té externí databázi odkudkoliv. Takže je to směr, kterým asi ten vývoj půjde. A asi když budete někde uvažovat o nějaké konzolidaci, o nějaké virtualizaci, je to o tom zapřemýšlet, jestli nejít tím směrem, samozřejmě zhodnotit si, jaký data budete používat. Jo. Sem vy nacpete diskový pole, dejme tomu do každého počítače 8 disků, takže když tam bude nějaký hotspair, bude tam nějaký RAID, tak tam bude třeba 6 disků po terabajtu, když to budou SASy, takže máte 6 terabajtů v jednom serveru. Obvykle to prosím vás stačí na většinu potřeb. Na to, aby tam běželo třeba 12, 13, 14, 15, 20 virtuálních strojů. Jo, na dvou, na třech. Takže obvykle to bude stačit. Samozřejmě pokud budete mít databázi rozsáhlou, něco jak Google, tak tam to asi stačit nebude, že jo. Ale zase na druhou stranu, když už budete Googlem, tak budete mít dost peněz na to, abyste si mohli pořídit tady pořádný diskový pole. Jo. Takže jde o tu cenu. Protože tady, když si koupím řadič za 15 000, disky po 5 000, tak najednou tohle to mi vyjde hodně dvouprocesorový, hodně kvalitní, hodně paměti, to pořídím za blbých 200 000. A mám 200, 400, 600 000, k tomu dám nějaký switch a jsou pořád na 600 000 za velký třínodový klaster, který má skutečně sdílený data. To, co byste tady s tímhletím pořídili za 2-3 miliony. Jo, speciálně, když to bude na Fiber Channel. Takže je to zase cesta k jakémusi zlevňování. Když máte ten telefon, kolik je vůbec hodin? 12. Tak, chtěla jsem dneska ještě vykládat. A můžu se zeptat, jak má vypadat projekt? My nikdy moc jako nevíme, co od toho očekáváte, nebo strukturu, nebo vůbec. Strukturu nebo vůbec. Zajímavé, že mě teď došlo pár projektů, já ještě učím podobný předmět, učím na EPM. To jsou ekonomové. Co to je EPM? Ne, jak se to jmenuje? Takový ti polotechnologové. Jak se to jmenuje? Co? To jsme my. Vy jste informatici, ale je tady ještě obor, kde se učí na strojařině, jak stříhat a slévat a to, a pak se tady učí ekonomika, jak oni se jmenují. Procesní management, co takového. Ekonomika a procesní management, EPM, to je ono. Ekonomika a procesní management. Tak tam mám předmět a zajímavé, že tam mě ti lidi začali a jsou výrazně hloupější v tomhle, než vy. A začali mě posílat práce, které vypadají slušně. Nechci jenom nějakou poslat? Nebo aspoň jako rozsah? Rozsah, 8 stránek, to myslím jíval obvykle. A jako, jak to má vypadat? Prosím vás, jednoduše. Vy si pro ně určíte, co budete analyzovat. Tak třeba budu si analyzovat. Napadne vás něco? Tak ano, informační systém pivovaru, to je hezký. A teď si řeknete, tak a teď uděláme, prvně si vymezíme hranice. Hranice bude to jenom v baráku pivovaru a bude se to týkat jenom softwaru na míchání piva. Takže my nemusíme dělat všechno. Ne, vy si můžete vykousnout jeden informační systém třeba a prostě to je to vymezení hranic. A pak si řeknete, tak, jaký to má aktiva? Má to dva servery, jedno diskové uložiště, to jsou hardwareové věci. Pak je tam síť, pak je tam operační systémy těch serverů, pak je tam nějaký software pro řízení vír, pro řízení toho míchání piva. Pak tam je nějaký data, jo? A teď si udělám nad tím analýzu. Jaký vzranitelný místa mají ty jednotlivý aktiva? Kdo je jejich vlastníkem těch aktiv?
vymyslíte si nějaký klasifikační schéma, to znamená, jak je to důležitý pro tu firmu, jo, tohle, ty jednotlivé aktiva. Jaká je pravděpodobnost, jaký je riziko na jednotlivých aktivech. Vymyslíte si k těm aktivům si vymyslíte, jaký můžou nastat incidenty, jaký můžou nastat události, jaká hrozba to působí. A teď si tam uděláte progresivního schématu, vynásobíte a uděláte analýzu a pak řeknete tak, a největší úroveň rizika je u tohohle a doporučuji to řešit třeba tím, že místo jednoho serveru tam dám dva. Jo? Ale vždycky je dobrý, abyste si vybrali nějaký systém, buď to, který znáte, anebo o kterým aspoň něco víte. Jo? Nevymýšlet si úplně nějaký, teď tam jedna děvenka mi psala něco o nějakém systému v bance. Jo? To je přece nesmysl, jak ona může znát systémy v bance a zabezpečení v bance, když to ani ta banka nezná pomalu, jak to má zabezpečení. Jo? Takže to je k práci. Jedeme ještě dál, nebo a co? A ten test plánujete kdy? Ten test plánuju v poslední přednášce. Poslední přednášce. Teď mám jenom zkoušku, ne? Vy nechodíte na přednášku. No chodíme, ale vy se to ještě... Já jsem říkal, tak, je to prosím vás tak, že výsledná známka ze zkoušky se skládá z hodnocení testů, z hodnocení vaší práce a z ústní závěrečné zkoušky. Z těchto tří částí se skládá. To už známe ze sítí, ne? To jo, ale... Ale byste říkal, že... Tak, a dobře. A je dost možný, že některou z těch částí vypustí. Možná tu ústní zkoušku. Ano, možná. Ale nebo části. Jako test vám nevypustím. Tak projekt. Projekt vám taky nevypustím. Takže vy mi uděláte projekt, uděláte mi test a do toho testu mi napíšete, když to dopadne líp jak za co, tak to beru. A já to projdu a ti, co dopadnou tak, že se jim to sedne, tak jim to zapíšu, tu zkoušku. No a ti, kteří chcou Ačko a dostanou Ečko, tak ty budu muset hod zkoušet ústně. Rozumíme si? Jo? A nějaký ten projekt nemáte na ukázku? Vymýšlejte, děvenko, sama. Celý život se budete rozhodovat sama. Můžete. Používejte ty, takhle, jestli nebudete dělat státní sféru, prosím vás, tak nepoužívejte ty pro státní sféru, jo. V komerční sféře nejsou údaje prostě tajné, jak ve veřejné sféře, jo. Poslední přednáška, to je 12. týden. Poslední přednáška je 13. týden. To já jsem si, ano, tak já jsem si myslel, že započím. A dneska je nějaký 10. se nepletu, takže už jo. Takže ještě budeme mít dvě přednášky a test, jo. Třeba. Já nevím, je to možný. Prosím vás, já ten test vypíšu tak, jak jsem vypisoval test na sítě, tak úplně stejně vypíšu test na tohle. Takže vy budete vypsaný jako zkoušku, to budete vypsaný, takže se vám zapíšete a přijdete. A jste jenom dělali nějaké otázky jako na sítě? No, to by bylo dobrý, to když si vezmete ty skripta, co jsem vám dal, tak na konci každé kapitoly jsou otázky. Tak si zkuste ty otázky. Samozřejmě ty otázky na tom testu budou jakoby hlouběji trošku. Jo? Ale když se naučíte o každé té otázce říct 10 vět, tak zcela určitě se trefíte do toho, co bude v testu. Takže na testu budou otevřené otázky. Nebudou. ABC? Ne, otevřu otázky, kdo by to opravoval. Já jsem chtěl ještě dneska děťátka mluvit o zálohování a archivacích, ale to už asi nestihneme, že jo? Už bych potřeboval skoro spíš sprchu teda teď z toho horka, co tady je. Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se zase za týden.